A je tady sportovní blok, začínáme disc golfem. Historicky první ligový turnaj má za sebou nové kopřivnické sportoviště. O nejlepší umístění soutěžilo v sobotu 1. listopadu 45 disc golfistů ve čtyřech výkonnostních kategoriích. Náš disc golf park je navíc zapojen do soutěže o jamku roku. Z prozatímního 1. místa postupuje do play-off, které odstartuje 10. listopadu takzvanými duely. Obliba disc golfu v České republice stále roste, což je velmi dobře patrné zejména na množství menších i větších turnajů. První kopřivnický byl již brzy kapacitně obsazen. Za pořadatele jsem nesmírně šťastný, že už při otevření registrace byl turnaj okamžitě naplněn, 45 hráčů, dalších 25 hráčů bylo na čekací listině, to znamená, že klidně ještě 3-4 jamky by se mohly přidělat. Za co jsme strašně rádi a děkujeme za úžasné počasí tam nahoru, že nám to vyšlo. Turnajový boj začal o 8:30 ráno a okolo 14:30 odpoledne bylo odstartováno finálové kolo, které bylo divácky nejzajímavější. Tři kola se hrály klasicky, tak jak je hřiště postaveno tady v Kopřivnici, a pouze v finále, tedy nejlepší hráči z každé kategorie hráli už poupravené jamky, to znamená, že se například hrálo z výhoziště číslo 1 na koš 2 a tak dále, aby to bylo trošičku jiné to hřiště pro finalisty. Soupeři jsou tady výborní, tady vlastně třeba Krištof Novák, jeden z nejlepších hráčů, pak jsou tady hodně dobří junioři, takže konkurence byla docela vysoká. V kategorii juniorů, tedy hráčů do 18 let, skončil na prvním místě Jakub Knápek, druhý Adam Klimeš a bronzovou medaili získal František Trenc. Nejméně obsazenou kategorií byly Masters a ženy. V pětici závodnic nejlépe uspěla Petra Javorková, druhá příčka patří Haně Lerchové a třetí domácí hráčce Nikol Kociánové. V kategorii Masters, tedy hráčů o 40 let výše, vybojoval zlato Radek Knápek. Druhý skončil Karel Dostál a třetí Pavel Marišinec. Nejvíce obsazenou kategorií byl Open, což jsou hráči od 18 do 40 let. V ní zvítězil opavák Lukáš Jedlička. Stříbrná příčka patří Krištofu Novákovi a bronz si z turnaje odnesl Jakub Buráň. Většina hráčů chválila kopřivnický disc golf park a navíc byl na turnaji zahrán rekord hřiště. Mně se tady v Kopřivnici líbí to hřiště, protože je hodně technické, je tady hodně stromů, takže se může stát vlastně cokoliv, takže i nějaký méně zkušený hráč vlastně může vyhrát. Bo zatím držitelem rekordu, tedy celkově naházených 18 na všech 9 jamek, jeho držitelem je Krištof Novák z Moravian Gators Nový Čín a Albatros týmu Pro DG. Je to borec, který naházel na každé jamce 2 a samozřejmě zlepšovat se neustále dá, protože v případě, že dáte ESO na některé jamce, to znamená hodíte na jeden, tak se můžete jít 17, 16, 15, takže. Ale dosavadní rekord tedy na tomto hřišti je 18. V současné době u nás existuje 40 pevných discgolfových hřišť, což představuje více než 360 jamek. Každá z nich je úplně jiná a o tu nejlepší a nejkrásnější teď svádí souboj 16 jamek, které se dostaly do play-off soutěže Jamka roku 2014. Samozřejmě existují také jamky, které hráče dokážou potrápit. Pro mě je nejtěžší 9, protože tam je těch stromů fakt nejvíc a je to fakt těžké prohodit. Z kopřivnických jamek je však do soutěže nominována jamka číslo 8, mající podtitul první discgolfový Grand Canyon v České Kotlině. Zda získá titul, rozhodnou registrovaní hlasující na stránkách Jamka roku v období od 10. do 28. listopadu. První listopadová sobota přála našim florbalistům. Na domácí půdě v dramatickém utkání porazili Petrovice 8-6. Petrovice v rámci 8. kola přijeli do Kopřivnice s hodně širokým kádrem a s několika hostujícími posilami extraligových hráčů. A jak se ukázalo, byl to velice zdatný soupeř. I když po první třetině naši vedli 2-1, Petrovice vycítili šanci. Aktivní hra se jim vyplatila a duel dovedli do stavu 3-6. Velký obrat nastal ke konci třetí části, kdy se Kopřivničanům podařilo skóre otočit na 8-6. V tabulce Vikingové postoupili díky zisku 3 ze 4. na 3. místo. V 9. kole jedou 8. listopadu do Havířova a v následujícím kole přivítají ve své hale Žďár nad Sázavou. 6. výhru v pořadí si připsali kopřivničtí fotbalisté v moravskoslezském Přeboru. Na domácím hřišti hostili 1. listopadu Starý Jičín.
Tým trenéra Svobody v rámci 13. kola nastoupil proti tabulkové jedničce a po první polovině naši fotbalisté prohrávali 0-1. Za to v druhé polovině domácí potěšili svoje fanoušky. Starému Jičínu nasázeli 3 branky a vyhráli 3-2. I když Kopřivničané získali 3 body, zůstávají v Moravskoslezském Přeboru v první B třídě skupiny D v tabulce na 4. místě, aktuálně s 21 body. Na tomto místě zůstanou i po posledním kole, které odehrají 8. listopadu v Bordovicích. Za to o první místo se ještě povede dramatický souboj. V sobotu 1. listopadu byla ukončena letošní sezóna malého fotbalu. Vítězem první ligy je RS Team. V druhé lize byl dlouho jasný vítěz Lokomotiva Gangsters. Ve 14. turnaji byly na programu v druhé lize 4 duely. Stará garda porazila Závišice 1-3, Legion vyhrál nad Štramberkem 0-2, Palermo vyhrálo nad SD Kopřivnice 0-3 a Lokomotiva vylepšila své vítězství skorem nad Perunem 2-5. O vítězství Lokomotivy nebylo dlouho pochyb, neprohráli ani jeden zápas a v čele tabulky mají na svém kontě 42 bodů. Ve svém celku mají také nejlepšího střelce, Lukáš Valchař má na svém kontě 21 branek. Za to v první lize se bojovalo až do posledního turnaje. První FC Baríž měli všechna utkání odehrána a tak se čekalo na výsledek druhého RS Týmu. Ten s přehledem porazil Gunners Kopřivnice 6-0 a s bodovým náskokem před Bary ovládl prvoligovou tabulku. Bumšankar remizoval s ďábelskými Jelity a skončil v tabulce na 3. místě. Dallas porazil Felčar 4-3 a v tabulce mu patří 4. místo. Nejlepším prvoligovým střelcem zůstává Karel Prchal s 19 brankami. Na řadě hokej. Další výhru si na své konto připsali kopřivničtí hokejisté, kterým stále patří první příčka v tabulce krajské hokejové ligy. Utkání bohaté na góly svěřenci trenéra Slabého odehráli na domácím ledě v sobotu 1. listopadu. Po úvodní třetině, kdy domácí prohrávali po hrubých chybách 2-0, byl stav nerozhodný i po dvou třetinách. V závěrečné části Kopřivničané zabrali a zvýšili brankový rozdíl, který uhájili až do konce utkání. Naši hokejisté zůstávají v tabulce na prvním místě aktuálně s 15 body. V dalším kole hrají opět doma, a to 15. listopadu proti Orlové. Po dvou kolech se představí na domácím ledě. Nejprve 1. listopadu proti Krnovu, 15. listopadu proti Orlové a 17. listopadu zajíždějí do Bohumína. Pojďme na plavání. Přes 30 plavců Kopřivnického klubu se v sobotu 1. listopadu představilo v domácím prostředí na meziokresním přeboru žatstva a dorostu. 16 nejmladších členů zajíždělo v ten samý den do Brna na Moravskoslezskou ligu nejmladšího žatstva. V Brně naši zástupci pozbírali 3 kovy. Stříbro Robert Zajíček a Stala Jurečková. Nikol Chovanečková vyplavala na 50 metrů prsa bronz. V domácím prostředí se našim dařilo mnohem lépe. Celkově pro klub získali 65 medailí. 4 cenné kovy do své sbírky přidali Jan Friedl, Michal Šimůnek, Michal Šupa. Mezi dívkami pak Anna Chalupová a Petra Davidová. Po dvou zlatých vyplaval Jan Krysa a Charlotte Tomšíková. Nejcennější medaily dále získali David Hoďák, Ondřej Krupa, Radovan Lakomý, Adama Moudrý, Jaroslav Špaček, Jiří Toman, Hana Bortlová, Nela Capajová, Vendula Rakůsová, Tereza Špačková, Klára Veselá, Nela Zahradníková a Andrea Zátopková. Stolní tenis. V 5. a 6. kole si připsalo Ačkové družstvo mužů klubu stolního tenisu ASK Tatra Kopřivnice 2 výhry. B družstvo v Ostravě remízovalo a s Orlovou 2. listopadu prohrálo 10-5. Ve 3. lize mužů skupiny E zajížděli hráči stolního tenisu 1. listopadu do Poruby, kde remízovali s Ostravou 9-9. O den později zajížděli do Orlové, kde prohráli 10-5. Za zisk 3 bodů se v tabulce posunuli z 2. na 4. místo a aktuálně mají 15 bodů. V 7. kole zajíždějí 15. listopadu do Rožnova a 29. listopadu přivítají na domácí půdě Vsetín. V krajské soutěži 2. třídy skupiny A se našim dařilo. 1. listopadu porazili Ropice 10-3 a v neděli pak Třinec 10-4. Se ziskem 12 bodů zůstávají v tabulce na 2. místě a společně s Novým Jičínem mají schodně 36 bodů. V dalším kole zajíždějí 15. listopadu do Mořkova a 29. listopadu do Skalice. Místní krasobruslavský klub uspořádal poslední říjnový víkend na zimním stadionu velkou cenu města Kopřivnice. Jde o 42. ročník tatrovácké brusle. Závod je součástí českého poháru. Přes 100 závodníků bojovalo o nejlepší umístění v 9 kategoriích.
Na první závody v nové sezóně se vydali kopřivničtí krasobruslaři 18. a 19. října do Brna. Tam vybojovala v kategorii mladších žaček Klára Štěpánová zlato a o bronzovou medaili se postaral Jan Anděl. Na domácím závodě jsme měli v 6 kategoriích 13 závodníků ve věku od 8 let až po kategorii seniorů. Domácí klub neměl své svěřence jen v žácích a nejmladších žácích. Medailově byla pro kopřivnický klub velká cena úspěšná. Doma zůstalo 5 medailí. V nejvíce obsazené kategorii mladších žaček získala opět zlato Klára Štěpánová. Za ní z našich na 5. místě skončila Petra Milčinská. V juniorkách vybrusila 2. místo Daniela Závadová a 3. Nikol Zátupková. Úspěch domácí závodnice zaznamenali také v kategorii seniorek, kde 2. místo brala Veronika Řehová a 3. Antonie Jaroňová. Jediná mužská posila Jan Anděl skončil ve své kategorii mladších žáků na 5. místě. A na závěr ještě několik krátkých sportovních informací. V mezinárodní konkurenci se neztratili naši běžci 1. listopadu na hornické desíce ve Frýdku Místku. 3. místa ve svých kategoriích získali Josef Kvita, Jiří Bernařík a Kristýna Čablová. V mládežnických kategoriích jsme získali celkem 7 medailí. Také zlaté medaile pro místní klub vybojovali Daniel Hanzelka a Vojtěch Frýdl. V sobotu 15. listopadu se uskuteční poslední pořadí 8. závod letošní Lašské běžecké ligy 2014 běh kolem koupaliště. Florbalová záloha mužů v rámci 8. kola Moravskoslezské ligy nejprve podlehla 5-8 Orlové. Druhý zápas už byl vítězný. Vikingové v něm porazili tým Sokol Ostrava Poruba B 3-1. První kolo mají za sebou naši šachisté. V krajském přeboru je Ačkové družstvo v tabulce na 11. místě, v krajské A soutěži je ASK Tatra Kopřivnice B na 3. místě v tabulce a Cčkové družstvo na posledním 12. místě.